Credentials 22, 23, 8 balíčků, po 6 kartách, 1 podpis nebo acetate karta, 4 ruky, debut tikety, 2 tech karty a 1 paralelní karta. To bychom měli najít v tomhle boxu, který jsme vybrali pro Goldberg na měsíc únor. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Osud Card Collector a měsíc únor. Pomalu zakončíme Goldbreakem, což je vlastně free group break pro naše gold uživatele na webu absolutecardcollector.cz, určitě se mrkněte. A vlastně každý, kdo si platí gold účet, si otevře takový virtuální balíček a ten mu sdělí, jestli pro tento měsíc získal nebo nezískal tým v group breaku a případně jaký. Vybral jsem tedy Credentials, není to tak oblíbená série, co se týče otvírání. Ta návratnost toho boxu je asi velmi malá, nicméně tenhle rok se myslím, že se zlepšili a to, že i se tolik neotvírá, mě vedlo k tomu tenhle box vzít, protože karty jsou, to jsou hezké a tím, že vlastně těch kart tolik nemáme ani my v namíce a předpokládám, že ani sběratelé, se tam může povést někomu něco do sbírky, což se doufám povede. No i když chytneme dobré jméno na podpisu, a box může být hodně vydařený a doufejme, že to bude tento. Rovnou se vrhneme teda na otvírání. Tím, jak neotvíráme nové produkty, tak to bude novinka i pro mě. Ani tuším, že z hokej karty, kde jsme je brali, tvrdili, že jich tolik nemají, jako třeba ostatních sérií, tak uvidíme, jestli bude zájem. Já doufám, že se nám podaří vytáhnout něco pěkného nebo hodně karet, hodně týmů. Takže 8 balíčků po 6 kartách, necháme tak, abyste na ně viděli a budu otvírat ideálně na kameru. Takže už se může dohat Montreal s Carey Price. Takže pro Buffalo Rasmus Dahlin, Kyle Connor a první insert je highly anticipated. A pro Tampu a je to Cole Kepke. Pak tu máme horizontal debut ticket pro Philadelphia a to je Noah Case. 696 a insert Nick Abruzzese, insert Speed of the Game. Vypadá price na konci, vypadá je v dobré kvalitě, my jsme dost těch nám, co nám přišlo, jsme bohužel vyřadili, mají občas bílé rožky, jsou takové náchylnější. Doufejme, že to nebude případ těchto insertů. No, už zase je druhý balíček. Ještě teda uvidíte tu poslední kartu, naštěstí nejsou tady hity úplně vzadu. Josh Norris pro Ottawa, Ryan O'Reilly pro San Jose. Third star of the night je Kevin Fiala pro Los Angeles. Další speed of the game, další Cole Kepke, Aaron Ekblad a Morgan Riley. Řadovky teda začnu dávat bokem. No tady asi můžete vidět, že ten Fiala, ten rožek má špatný, takováhle karta by neprošla, bohužel jsou náchylnější, ale to většinou všechny ty tmavé karty, pokud by to byly vzácnější, tak je bývají označené. Tak, tady pro Edmonton parádní hráč Connor McDavid, Phil Kessel pro Vegas a pro San Jose další highly anticipated, to jsou celkem příjemné inzerty, Thomas Bordelou. A máme tu další ticket, tentokrát ten základní pro Winnipeg Jets a je to Declan Chisholm, obránce Winnipegu 549 z 999, Patrick Rang a Mark Scheifele na řadových kartách. Je druhý ticket. Box budeme mít za sebou. Doufujeme, že se podaří nějaký nižší, pěkný podpis nebo něco, takhle to vypadá dosti stroze zatím. Takže Nathan MacKinnon, Connor McDavid, First Star of the Night, tohle tuším ještě nemám. A tady paralelní debut ticket horizontal pro Ottawa Victor Lorin. Pod tím máme pro Winnipeg Jets další, takže dvě paralelky v jednom
v jednom balíčku, Lodin je do 299. A tady Dylan Samberg, opět Winnipeg, opět obránce. A tohle je bez limitu, žlutá teda. Jestli to jsem někde nepředlítl limit, tak se omlouvám, ale tady to teda není. Chris Letang, Andrej Vasilevský. Možná jsem jen špatně informován, uvidíme, jestli se na to metnu. Jdeme na druhou půlku boxu, zatím teda čekáme na něco, co by nám udělalo větší radost. Tak pojďme. Evgeni Malkin, Lucas Raymond a další highly anticipated je Brandon Schneider pro New York Rangers. A tady máme horizontal další Otavu, další červenou. A je to Jake Sanderson. No, to už je příjemnější než Viktor Lodin, tak gratulace. 40 z 299, to si myslím, že je dobrá trefa. Druhou půlku začínáme dobře, Mitch Marner a Dylan Larkin. Jake Sanderson je hodně šikovný obránce Otavy. Tak čekám, kdy tenhle tým začne sbírat vítězství, ale chce to čas u těch mladých hráčů. Marc-André Fleury, Brady Tkačák. Třetí hvězda zápasu ruky Wyatt Johnson, můj líbenec. Teď bych byl já spokojný. Parálka je teda červená do 299. A je to pro LA Anče Kopitar. 267. TJ Oshie a Viktor Hedman. Takže už nás čeká buď jenom acetate nebo podpis. Kopitar taky příjemná karta. Miro Heiskanen, Jonathan Taves. A tady pro Anaheim Lukáš dostal, to bude myslím oblíbená karta, highly anticipated. A tady máme něco fialového. A je to pro Otavu. Pardon, jsem prudý si Otavy v setím. Je to samozřejmě pro Toronto a je to Semyon Der Argu Chincev. Omlouvám se mu již tak. A to je limit 24 z 49. No, limit super, bohužel jméno zatím nic neříkající, třeba fanoušci ostatní budete vědět více, ale zatím tohle jméno jsem teda viděl prvně. Stemkos a Koukofiet a poslední balíček našeho goldbreaku, doufám, že mě to potvrdí v tom, že jsme vybrali produkt správně pro humor. Ale když se na to podívám, těch týmů, na které se dostalo je hodně, což byl základní předpoklad, tak jdeme. Síla posledního balíčku, Jack Hughes, Kemp Fowler, tady máme Second Star of the Night, Kirby Deck. A máme teda acetate, asi teda jsme bez podpisu. Tak pojďme aspoň podáné jméno. No, Bubble Hockey. Kale Makar. Takže paráda velká. Ještě v gold variantě. Dějte se na to, 24 z 25. Paráda. To ještě teda dojedu. Jaden Schwartz, Alex Ovečkin, ale tady jsem Kirbyho deka dal k dredovkám, ale tohle je velká paráda. Bubble Hockey v paralelní variantě, myslím si, že ty základní nejsou limitované, takže 25-kový krásný, ale opravdu krásný insert Kyla Makara. Velká, velká gratulace tomu, kdo měl Colorado. Tak jo, my si dáme soutěž, která vlastně se blíží ke konci, budeme soutěžit o dva boxy, opět s někým z Colorado na obale, o dva boxy Artifacts.
My vybereme dva vítěze, každý z vás získá jeden box Hobby Box Artifact 21/22. Další kohoreda na obale, tentokrát Joe Sakic od sbíratelkaret.cz, tedy toho balíčky, někdo z vás vyhraje z odběratelů, každý odběr. A ještě další dva odběratelé vyhrají od Top 4 Collectors možnost účastnit se breaku a vyhrají poukaz na 500 korun. Takže teď si zhrneme podmínky této soutěže. To je ode mě vše, já se budu těšit na další videa, které my začneme březen, kdy bude podstatně více a doufám, že už tě nebudeme mít doma tolik starostí a budu mít více času se věnovat videím, takže v březnu by toho mělo být více a zveřejníme vám novou soutěž, opět budou dva boxy a další ceny od našich partnerů, takže neváhejte dát odběr, dejte like a napište komentář a já se na vás budu těšit příště, mějte se krásně, ahoj.